Strana 14, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Takže počítáme příklady na dělení a vypadá to, že se zbytkem. Takže 2 děleno 4. Aha, pozor. Takže nejbližší nižší násobek je 0 od násobku 4. 0 děleno 4 je 0, ale ty 2 se nikam nestratí, zbytek 2 tady to je obrácení 4 děleno dvěmi, tak to naskočí i hned, že je to 2, to je bez zbytku, zbytek 0. Ani bychom ten zbytek nemuseli psát normálně. No, tyhle další čtyři příklady lehké, takže chvíli uh, se na ně podívejte, vypočítejte a za chvíli se vraťte pro řešení. Máme spočítáno. Tak, tady to máme, jak jsme počítali tady, 2 děleno 8, Nejbližší nižší násobek 0 děleno 8 0, ale ty dvě se nestratily. 8 děleno 2 rovná se 4 bez zbytku. 3 děleno 6, 0 nejbližší násobek 0 děleno 6 rovná se 0, ale ty 3 se nestratily. Zbytek 3, 6 děleno 3, 2 bez zbytku, zbytek 0. Velice lehké příklady, pozor. Toto cvičení bylo na to, abychom nevymýšleli nějaké hlouposti, když dostaneme takovýhle příklad, jako je 3 děleno 6, 2 děleno 8, 2 děleno 4, že výsledek může být 0, ale to číslo je ve zbytku.